Školní rok nekončí jen v základních školách, končí i v té umělecké. Jeho vyvrcholením byl žákovský koncert v Domě kultury. U mikrofonu mám ředitele Základní umělecké školy Václava Snítila, Zdeňka Lorence. Ahoj, Zdeňku. Ahoj, Radko. Vy jste teď měli závěrečné koncerty. Je to vyvrcholení vaší pedagogické činnosti. Jaké to bylo, kolik se toho zúčastnilo dětí? Tak tím na ten začátek bych řekl, že jsme měli vlastně koncerty dva. Jeden se konal ve Stráži pod Ralském, ten byl v úterý a byl open air. Takže jsme navezli nějakou techniku na náměstí, zaspívali jsme si pro lidi a zatancovali jsme. Už se nám to osvědčilo několikrát, je to skvělý, že spojujeme ty obory, ten taneční s tím hudebním, protože ty návštěvnosti těch koncertů jsou větší a jsou by praktičtější, že i ty děti těch tanečníků si můžou poslechnout to, co se může dít v tom oboru hudebním. A ve stejném duchu jsme to udělali i ve čtvrtek tady v kině a tam byla návštěvnost větší, byli jsme opravdu překvapení, že jsme zaplnili to kino, že bylo úplně plný. Tak a teď k těm dětem. Ty jsi říkal, nebo zmínil jsi, že to byly obory jak hudební, tak taneční. Taneční to je asi jasné, ale tady v Mimoni jste měli i seniorky z tanečního oboru. A na co děti hrály? My jsme měli seniorky i v té stráži, jo? Že jsme to paní učitelka Štásová už tady druhým rokem vede opravdu s velkou chutí k Akademii seniorů, na kterou se nám zaplať pánbu podařilo dostat dotace i na tento rok 22 a ta dotace je dokonce o 50 tisíc větší, takže budeme pokračovat v tom vzdělávání. Děti i ty seniori byly opravdu úžasný. Mně se to líbilo se to i rodičům podle těch ovací a podle těch věcí, co se ke mně donesly, tak tam proběhla oboustranná spokojenost. Bylo opravdu vidět, že ty děti se ten školní rok neflákaly, ty, co vystupovali, bylo to opravdu vidět, že je to baví a dělali to s nadšením, ať už to byli hudebníci anebo tanečníci. Měli jste v letošním roce nějaké velké úspěchy? Úspěchy se konaly, já bych řekl, že za to může i ten covid, protože se najednou ty děti mohly trošku rozvíjet a bylo to opravdu fajn to sledovat celý ten rok. Měli jsme úžasný výkon Kamily Dleskový, která získala první místo v krajském kole ve hře na saxofon. Bára Doubravová získala druhé místo v Českolipské pěnici, což je soutěž, kterou pořádá Základní umělecká škola v České Lípě. A celkově bych řekl, že se ty děti jakoby nějakým způsobem víc vobuly po tom, co byly doma ten rok, že se do toho víc dostali. Na veřejných akcích často vystupuje kapela Základní umělecké školy. To je ve spoustě městech naprosto běžné. Má jí i Stráž a tentokrát jí má i Mimoň. Je to tak, nám se sformovala vlastně úplně úžasná formace mladých jako rockerů, říkají si DMD Rockers, je to samozřejmě podle těch počátečních jmén, kterou vede pan učitel Honza Bárta a je pravda, že jsme ji mohli vidět na mnoha akcích a uvidíme ji i na dnech města. Jsme rádi, že se tady sformovalo něco, co tu hudbu posouvá i tím směrem k tomu běžnému posluchači, nejenom ten klasický směr, protože snažíme se jít s dobou a jsme rádi, že to funguje taky u nás. Zdeňku, protože máte takové úspěchy, tak máte i jistě velký zájem dětí. Kdyby ještě měli jste talentové zkoušky, kdyby ještě se chtěl někdo přihlásit, má ještě možnost, může začít chodit od září do Základní umělecké školy? Určitě to tak bude. My budeme dávat v brzké době, budeme dávat na webové stránky seznam přijatých dětí. Letos byl ohromný zájem o obor kytara, klavír, ale v některých oborech volno ještě je. Na webových stránkách taky ještě upřesníme vlastně věc, kterou jsem říkal na čtvrtečním koncertě závěrečném, že bychom rádi, protože se to neděje, že bychom rádi v kině na začátku září uspořádali vlastně takový meeting rodičů a zákonných zástupců s vedením školy, aby se mohli zeptat na všechno, co je zajímá, aby dostali i zpětnou vazbu a aby nedošlo k něčemu, že třeba někdo něco neví a to, takže se nás může zeptat napřímo. A na to budou navazovat stejně jako na začátku tohoto školního roku, v roce září 21, tak bude navazovat i série výchovných koncertů pro předškolní děti.